Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novou sérií, která se jmenuje Kingdom Two Crowns. Staro nová série. Kingdom jsme hráli jsme první Kingdom, hráli jsme druhý Kingdom, které se jmenovalo New Lands, a teď před sebou máme Kingdom Two Crowns. Jak se to vlastně ovládá? Hele, můžeme to... Už tady mám myš, ok. Můžeme to jet na VASD, takže krásný. Je to trošku oddálený, já jsem si to upřímně... Lehoulince oddálil. Ale můžeme to asi přiblížit tak, jak to je normálně. Zoom 4x, ať to máme... Tak, takhle to vždy bylo. Tady máme našeho poradce, rádce, poradce. Je to prosím pěkně tutoriál. Teda tutoriál, no začátek je tutoriál. Ono vám to všechno ukáže, jestli nevíte, jak se to hraje, tak je to jednoduché. Sbíráte mince pak utrácíte tady na různých místech ve vašem budoucím království. Vaší budoucí pevnosti, tady tyhle chudáci vandráci jsou bezdomovci a vy jim dáte minci, tak pro vás budou pracovat. Ano, a ty jsou vaši. Ty jsou vaši a vy můžete dát práci. Tady koupíme luk a z toho jednoho bude lukostřelec. Teď když popojedeme tady kousek vedle, koupíme za 3 zlatáky kladivo. No a z toho druhého už běží. Bude stavař, bude stavitel a postaví všechno, co budeme potřebovat postavit. Tak. Zde třeba budeme potřebovat postavit zeď, nějakou palisádu, protože nejsme sami. Jsou zde síly démonické, které se nás snaží zabít, zničit. A my budeme potřebovat co nejvíce nových rekrutů, abychom se jim ubránili, protože oni chodí každou noc, nebo téměř každou noc. Uvidíme, jak se to proměnilo. Ano, dalšího lučišníka potřebujeme, ale lučišníci nejsou... výborní jenom pro obranu vašeho tady sídla, vaší pevnosti, ale slouží i k lovu. Tady ty roztomilí králíčci jsou vaší kořistí. Buduj, expanduj a braň. Ano, to je přesně naše náplň. Vše, co budeme dělat, budeme budovat, expandovat, rozšířovat se a bránit se, protože na nás budou neustále útočit. Tak naše nápověda mizí a naši lovci zde jsou, my tady postavíme druhou zeď, nepostavíme, protože na to nemáme žádný peníze. Peníze máme vpravo, hele, tady zabil králíčka, vypadla z něho mince. Vpravo nahoře máme měšec, to je ostrostřelec, hele, to je ostrostřelec. Tak, pravo nahoře máme měšec, tam vidíte, kolik máme peněz. Oni ty lučišníci to budou sbírat, takže mě žádný peníze jako neujdou, nepřijdu o žádný. On je sebere a pak mě vrátí, všechny, doufám, všechny. Co máš? Ježiš, ty jsi bohatý. Tak. No jo, jenže to není všechno, my se můžeme rozšiřovat, tak můžeme kácet stromy a rozšiřovat své pole působnosti. Tyhle ty hromádky značí, že tam můžeme postavit palisády. Ano, je to vždycky náhodně generované všechno. A pojedeme dále do lesa, uvidíme, zdali pak se zde něco nachází, různě v lesích se nachází poklady. Tyhle srnky my můžeme ulovit, prosím pěkně, tyhle srnky můžeme nalákat, přilákat. A zde máme člun, a to je prosím pěkně. To je cíl, na který se musíme zaměřit, kterého my budeme muset dosáhnout. Koník je unavený, koník nemůže sprintovat do Aleluja. Ale on se občas potřebuje taky najíst. Ale to je chatka, to je nový, to neznám. Co se tady... Na to mince nestačí, na to evidentně potřebuji nějaké diamanty. A konečně truhla, ta bude plná pokladů. Teď jsme bohatý král. Mimochodem, změna, kromě nějakých jakože nových mechanik, zkusíme naverbovat tyhle, i když jsme pěkně daleko od našeho hlavního tábora, nevadí, zkusíme, jestli dojdou zpátky. Kromě pár nějakých nových mechanik, které budeme spolu objevovat. Já je úplně sám neznám. Tady je kousek trávy, takže koník se tam může napást a získat tak energii. Slunce zachází pomaličku, ale jistě. To znamená, že nastane noc a s nocí přijdou příšery a budou se nás snažit zabít. Ale možná ještě ne, uvidíme. Oni to různě měnili i v prvním i v druhém díle, takže uvidíme, jak je to tady. Já jsem si to úplně o tom nic nezjišťoval, jaký jsou nové mechaniky, chci, aby mě to překvapilo. A
Jediný, co tak jako vím, je, že je zde možný multiplayer. Proč ta myš se tady furt objevuje, nevím. Můžete hrát jak se svými přáteli ze Steamu, tak s lidmi asi možná náhodně online, to nevím, jestli úplně takhle náhodně. Každopádně, co bylo strašně, hele, já mu nemůžu zaplatit teďka? Vylepšíme si sídlo. Co bylo strašně zásadní, je to, že jsme bohatí, že je zde možný kop místní, tedy na jednom počítači. Ano, s rozdělenou obrazovkou. Bohužel. Sakra. Už jsou tady. Palte na ně. Dělej, lučišníku. Naverbuj se. Výborně, ještě, že máme ostrostřelce. Takže jdou zprava, jdou i zleva. Většinou chodí z jednoho směru. V pozdějších fázích pak i z více rozměrů. Zkusíme nalákat tuhle srnku. Tak, výborně. Pal. Ježíš, ty jsi neschopen. Ty mi ničíš moje palisády. Srnka, pokud se něco nezměnilo, vyžaduje 3 zásahy. Tak, v noci oni nelovějí, v noci jsou na stráži a hlídají. Tady máme jasný vlastně pozici, jasnou pozici, kam se můžeme rozšířit. Palisáda a tohle je věž, prosím pěkně, balvany značí věže. Zde tyhle ty paloučky, nebo tahle ta vysoká tráva, tam se rodí nový králíčci, takže my když se ale rozšíříme, tak tohle zmizí. To je právě taková ta nevýhoda. Tady ještě jeden, tak. Půjdeme se podívat doprava. Zde je ten obchodník, který jezdí. Já se zkusím za ním podívat. Taky pokud tady pokácím ty stromy, tak zmizí tento tábor a tedy možnost verbování vesničanů a potenciálních vojáků a stavařů. No, nemůžu mu. Jo, můžu, on přijel, jo, počkej, teď mu můžu zaplatit. Ok, on mi dal prachy a teď můžeme zaplatit. Výbordelně, děkuji vám, pánové. Tak, pojďme stavět, vylepšíme si palisádu. Palisády můžeme postupně rozšiřovat, až z nich budou kamenné zdi a odolejí více do útokům, jenže samozřejmě s přibývajícími dny na nás nebudou útočit pouze slabí nepřátelé, ale postupně silnější a silnější. Tak, když se podíváme dále tady, do nitra lesu, a našli jsme další truhlu. Výborně. To je váš takový důležitý startovní balíček, řekněme finanční, taková injekce do začátku. A naše staré známé sochy. Sochy slouží, prosím pěkně, vylepšení určitých profesí. Tady použiju myš, tady tyhle plamínky značí, jak máte jako nabito v podstatě, řekněme. Ale koukám, že to změnili, už k tomu nepotřebujeme mince, zlaťáky, ale diamanty nějaký a to vůbec nevím, kde je vezmeme. Tady máme další 2 chudáky, který jsme najali, aby pro nás pracovali a umírali a válčili. To jsou nepřátelé, títe nepřátelé, zapte je. Nepřátelé si vezmou mince taky, když jim je dáte, no jdou takhle, oni by mi zabili ty vidláky chudáky, takže já radši je podplatím, protože bych stejně o tu minci přišel, protože oni na ně zaútočí, vlastně bych přišel o 2 mince. No, přišel bych stejně o 1 minci, jakože to, protože oni by na ně zaútočili, oni je nezabijou ty lidičky zatím, to až v pozdějších fázích, ale teďka jako v podstatě z nich tu minci vyrazí a jsou z nich zase vidláci a musím jim platit a je to otravda a můj účetní z toho není nadšenej. No, to je grif, prosím pěkně, a ten toho můžu, jako s ním můžu jezdit, ale nevím, jak ho koupit. To je portál, ano, a zde se rodí nepřátelé a jeden se právě narodil, protože čím víc okoudníte a koukáte a sledujete tenhle portál, tak tím víc se jim to nelíbí a pošlou na vás sledy, kteří se vás snaží zabít. No, tak to byl jeden z nich a my se radši stáhneme. A koukám, že tento ostrov není příliš velký, tedy jako směrem doprava, což je docela dobře. My se musíme
je to ostrov, pokud jsem to nezmínil, tak se jedná o ostrov a z tohoto ostrovu musíte prchnout na jiný ostrov. Prchnete pomocí té lodě, kterou jsme tam viděli, až ji dostavíte. Je to docela nákladný, není to levná sranda, tady máme nějakou mítinku, jak se tady napopáve. Doufám, že nás ten parchant nedožene. Tak, třetí den, výborně. No, nedožene, protože stejně půjde za náma, ale co se dá dělat? Tohle je základ teprve, tady nic moc jako zásadního se asi dít nebude. Nebo nemělo by nás to nějak extrémně jako překvapit, řekněme. Lovte dál, pánové, lovte dál, já jdu upgradeovat tady naše sídlo. Hele, uděláme z tebe lučišníka dalšího, ty mi taky dej prachy. Co se stane, až budete mít plný měšec? No, stane se to, že vám ty peníze začnou přepadávat, což je docela jako nemilé, že? Tak, a máme teďka palisády, zdi kolem, dokola. Ono, pokud se nepletu, tak nemusíte upgradeovat ty zdi, protože když upgradeujete předně, jo, tady máme už lepší, když je upgradeujete ty okolo, respektive když si jako upgradeujete to sídlo, tak vám se upgradeuje... A teď nemůžu. Možná ještě brzo, nebo nevím, jak to teďka je. Tak se vám upgradeuje vlastně i ta zeď okolo. Jo, dík. No, my se rozšíříme asi směrem do... No, doleva je to zbytečný, když tudy nechodí nepřátelé. A pro jistotu to uděláme. Tak, můžeme pokácet stromy. To dělají prosím pěkně stavaři, takže já si ještě asi najmu jednoho. Tady ten na to čeká úplně vyloženě, ten je tady na úřadu práce. A jak se tam hrnuli všichni a dostala se jenom jednoho. Zališe může být lučišník a potrava pro démony. No, to potrava pro démony tam nebudeme říkat. To samozřejmě není ideální do inzerátu dávat. Tak, výborně. Já myslím, že my můžeme tady... Tady máme vidláka dalšího. Pojď. Vidláka chudáka. Já myslím, že můžeme vzít ty naše penízky, zlaťánky. A jít. Se podívat. Na loď. A zaplatit loď. Ta byla blízko, že? Tady někde. Ta byla někde blízko, že? Jak koník začne takhle odfrkávat, tak už nemůže a půjde pomaličku. On se sám postupně jako pomaličku, polehoučku doplní, ta jeho energie, ale samozřejmě lepší je, když se napapá někde na mítince. Bohužel na téhle levý straně jsem nikde neviděl, že by byla nějaká jako takováhle mítinka. Tak, my si tady zaplatíme tohle. Nevím, jestli náhodou není ještě jako brzo, ale uděláme to. Z toho vypadlo spousta dřeva, no a sem poběží naši milí drazí stavaři, kteří to budou stavět tam. Když na pravé straně se nachází portál, na levé straně by se tedy měl nacházet molo, které slouží vlastně jakoby k odputí. Ovšem, neznamená to, že na té straně, kde je molo, nemůžou být portály. Oni jsou portály. Tam to, co jsme viděli, to je takový ten konečný portál, který je ve skále nějaký a nikam dál to už nevede. Ale jsou i portály, který zničíte, tak ještě tam je dál něco. Ještě se tam nachází další země. A v podstatě i další portál. Tak, útočí na nás zase další joudové. A my lučišníci konečně, děkuji pánové, že vám to ale trvalo. Pojďte postavit věž, stavaři. Ten běžel někam, je to poškozeno. Co je to přeškrtnuto, to je něco novýho, to nevím, co znamená úplně. OK, tady to bude chtít vystužit obranu, to znamená udělat ještě jednu řadu obran. To uděláme tady. Bohužel teda nás to bude stát na... můžeme už upgradeovat nás, ale na to nemáme zlatáky, ne? Zarada jeden, děkuji obchodníku. Počkej, já ti zaplatím a běž zase domů. Tak, běžte lovit, pánové. To se postaví samo, na to nepotřebujeme stavaře. A měl by nám to, vylepší nám to zdi? Ne, nevylepší. Ani tohle nevylepší, tak to bylo možná jenom nějaká speciálka. Teď jestli to náhodou to nevylepší na kamenný zdi. Ne, ještě, tady to nemusíme vylepšovat, tady nikdo není. Hele, a tohle je bankéř, prosím pěkně, ten nám ukládá penízky do banky, takže mu dáme všechny penízky, které máme. A
vybereme prašule tady od těch lovců našich. No, to jste toho teda moc nenazbírali, pánové. Tak to jsme pěkně chudí. Ty máš? Ty nemáš nic? Máme tady jedno nezaměstnanýho, to je v pohodě. Tady, pánové, na vás sázím. Tak jsem prohrál. Na tebe sázím, poslední. Dej mi penízky. Ne. Nemá penízky, my jsme chudí. My fakt, já asi vyberu zase toho bankéře teda. Evidentně. Pane bankéř, já bych rád si vzal své peníze zpět. Děkuji, nebo ne? OK, tak až příští kolo. Vy už máte něco? Nemáte nic? A nebo mi? No proto, kamera. Hele, naval ten druhý, já vím, že máš druhý zlaťák. Já jsem tě viděl. Myslíš, že jsem slepej? No, dobře. To si vezmu teda. No. To jsou věci. Tak. Já to tady rozšířím možná. Mám taky pocit, že tím pokácením stromů bychom mohli vytvořit. Teď si nejsem jistý, jestli tím vytvoříme další, jakože takhle tu zelenou oblast, kde by mohli se tvořit zajíčci. Možná. Ten pracoval chvilku na tom pravém a pak na tom levém. Ne, pracuje na levém, OK. To je zajímavé, že pracuje až na tom druhém, kterým jsem zadal a... Tak schválně, jak se tady vytvoří. Pokáceno. Zmizí to. Zmizí i tohle. A bude tady jenom pustina, nebo... Nebo se tady objeví tráva a... Zvířátka, respektive zajíčci, zde budou poskakovat. Jo, tráva se rozšiřuje, výborně, to znamená, že tady budeme mít spoustu zajíčků, který budeme... Ježíš, my jsme pomalí, já jsem zvyklý, z New Lands jsem měl takovýho rychlýho koníka, my jsme hodně pomalí, vyjmem si to. On na mě, když na mě zautočí, tak to mě narazí a vezme si, hele, hoši, schovejte se. Útočí na nás. Hurá, zásah. Ježíš, vy jste... Dělejte. No, paráda. Jo, hele, vznikl tady taková travička. No, paráda, tady budou. Tady budeme mít zajíčků. To je krásné. Takže, to nemůžeme z nějakého důvodu. Já možná pojedu prozkoumávat. Jo, počkej, takže teď jsme vlastně zjistili důležitou docela věc, že oni útočí i zleva. V noci není úplně ideální něco stavět, ale ta vlna už prošla, takže to je v pohodě. Když chodí zleva, tak to znamená, že vlevo je portál. Jo, to je, prosím pěkně, jeden z našich stavařů. Takže jsme přišli o stavaře. Tím jsme pádem přišli o jeden... zlaťán, který jsme zaplatili tomuhle vidlákovi. Ale hlavně jsme přišli o 3 zlaťánky, který jsme zaplatili za to kladivo. Jo? Protože to kladivo stojí 3 zlaťáky a oni, když zautočí na tohle ty chudáky, ty naše občany, tak oni jim vyrazí prvé ten nástroj, který mají, to znamená kladivo nebo luk a tak dále. A pak teprve z nich udělají zase bezdomovce. Co je tohle? A hlavně, kde vezmu diamanty? Tady máme 3 dokonce bezdomovce. A truhla další. Olala. OK. Zajímavé. Tady bude portál. To je nový portál. Něco to vyplivlo. Někdo za mnou jde asi. To je nový portál docela. Takový portál neznám. A je přímo na molu. To je docela zrada, ale. To je docela velká zrada. Mě zajímá, jestli se doplňuje energie stejně rychle, když jdu, jako když stojím. Jo.
Nemůžeme ještě... Teď už můžeme. No, to je zajímavé. Mimochodem, soundtrack je super. Soundtrack je hodně super. Skvělá hudba. Soundtrack je prodejný samostatně. Jednak tahle hra na Steamu stojí 19,99. Takže... Není to jakože super nějak. Možná některým lidem se to bude zdát drahý na takovouhle hru. Jako si řeknou, pixelová grafika, bla bla bla, moc drahý, bla bla bla. Ale ne. Hele, na něj střílej, ne na mě. Ale ne. Dobře. Ono se to docela jako vyplatí, myslím si, že minimálně těch 20 hodin. Jak já vždycky říkám, aspoň hodinu za 1 euro musíte mít z té hry, aby to bylo jako docela nějak zajímavý. Samozřejmě výjimky jsou. Výjimky jsou u nějakých krátkých příběhových her. Ale u takovýchhle her, kde získáte prostě, máte 20 euro a odehráte aspoň třeba 20 hodin, tak já si myslím, že je úplně paráda, že se to vyplatí. Pojď sem. Tak. Hoši, navalte prachy. Tak, my máme sakra plný měšec. To znamená, že já se rozšířím zde. Juhu, možná někdy jindy. Já si tady jdu sem. Pojďte další, potřebuji lučištíky, spousta lučištíků, to bude velký útok. Je pátý den, myslím, že. Vím, že každých 5 nebo 10 dní chodili větší útoky. Čím víc budeme zahálet, tam byl ještě jeden, tak tím to bude horší. Tak, tím jsme teda, já tady naverbu tady tyhle joudy a vykácíme to. Ještě ne. Posuneme se. Stavaři, stavějte. Stavte. A my se posuneme, rozšíříme naši oblast, protože když padne jedna linie obrany, máme druhou linii obrany, to je vždycky podstatný. Tady nic dál moc není. Ty diamanty by mě zajímalo, když si jako, jak je získám. Možná... Počkej, podíváme se, jestli můžu upgradeovat naši hlavní budovu. To je taky docela důležitý. Tak, máme tady předsunuté postavení, výborně. Co se stalo? My jsme se rozšířili, tady zde můžeme verbovat farmáře. To je další profese, kterou můžou naši obyvatelé zastávat. A farmář je... Kam dám farmáře? Co bude dělat takový farmář? Kde bude? No farmář bude tady, jak je ten potůček. Tak jakmile tady pokácíme tyhle dva stromy, a možná i tenhle třetí, a pročistí se tahle oblast, nabídne nám to možnost zde na tomhle potůčku postavit farmu. A farma dělá co? No farma zaměstnává farmáře, kteří obdělávají půdu a tím generují další a další zlaťáky. To přece dává smysl. Rozšíříme se i sem. Uvidíme, co nám to tady odemkne. Tady odstraníme tyhle dva stromky. Mimochodem vyplatíte zlaťák za odstranění stromku, ale ten stavař ten zlaťák zase získá zpátky, takže v podstatě vás to nic nestojí. Teda fungovalo to tak vždycky, tak snad to bude fungovat i zde. Přijdeme sice tady o to lovecké území. Ale máme tady ještě jedno a snad se nám vytvoří další. Tak, výborně, tohle upgradeuji ještě, kamaráde. Tak. Jsme rozšířili naše hranice. Posunuli se zase o kousek dál. Počkej, to sem. To by se nezaplatil dneska, okej. Proč to nemůžu ještě upgradeovat? Možná až postavím farmu.
Tady se mi neumožnilo něco nového stavět. Neumožnilo. Zajímavé. Občas ještě tady bývají katapulty mimochodem, které můžete mít, budete potřebovat, abyste skolili ty největší bestie. Tak, tohle je naše další postavení. Budou na nás útočit? Běž. Potřebujeme teďka víc lidí. Nevím, každopádně my farmu možná rozšíříme na druhou stranu. Abychom měli bezpečnější průchod na tu levou stranu, kde je ta loď, tak tam se bude... tady útočí. Už jich je trošku víc. Výborně, výborně, hoši, to jsou zásahy, tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí, tak ještě tady nemůžeme stavět, takže musíme opravdu všechno ohle vykácet. Tak jak vidíte, občas se vám tady objeví tenhle... tahle hrouda, kde můžete stavět zdi, ale zatím už není kámen, abyste mohli stavět věž, což je samozřejmě taky. Tady další zeď, což se taky stává. Hold, ne vždy můžete mít za zdí věž. Občas tam prostě nemáte nic, jenom armádu. Tak, já myslím, že další logický nějaký postup je to, že postavíme tady farmu, až se to pročistí nějak. No, my se budeme muset rozšířit sem, ale mě se zatím nechce tady ničit tu úrodnou půdu. Hele, jo, tak dáme takhle, začne se tady stavět farma. A jo, tak se tady rozšíříme. Ještě se to musí tady vyčistit, ale... Můžeme vyčistit tohle snad. Nemůžeme ještě. Zajímavé. Stavět tady taky nemůžeme. A teď se to čistí, výborně. Takže pojďte rozšířit zase trošku naše území. Já vám věřím, vidíte to? Stavař a má zloťáky. Lovci, navalte zlato. Nebo vám seberu luky. Můžeme upgradeovat i ty věže mimochodem. Ty mi dej prachy. Čup, dělej. Naverbujeme farmáře. Jednoho. Druhýho. A tady naverbujeme poslední lidi. Je tady ještě někdo? Už tady není nikdo. A pokácíme tyhle stromy. Tím se zbavíme teda... zbavíme toho tábora. Bohužel. Ale ono nám to vytvoří aspoň lovná pole. Protože teď oni tam nemůžou lovit v tom lese, tam není co by jako, ne počkejte, tebe nechci, tam není jako co lovit, takže, ne, dej to sem, vrať to, to moje, všechny zlaťáky jsou moje, tak. Ještě jedno stavaře bychom možná potřebovali, možná jo. Dělejte, kdo to bude první, bude stavař, aha, půjdeš na frontovou linii stavit, tak pojď. Takže jo, okay. Tady to postaveno, tady to vykáceno, masivní kácení, je, ale ještě jednoho tady máme, pacem, tak, to ještě naverbujeme a ještě musím teda pokácet tohle a tohle tady nechám. Abych tady měl stále toho obchodníka, protože ten by mi taky zmizel a to úplně jako není žádoucí, to nechci, aby mizel. Tak, můžeme už stavět tohle, z toho upgradeovat to. Máš pro mě ty prachy? Nemáš. A nemůžu. Proč to nemůžu stavět? Co to je za hnusný podraz? Mimochodem, ty farmáři, oni vždycky budou chodit takhle zpátky k ohništi, jo, když bude noc. Což je docela jako fajn, protože jsou v bezpečí, ale není to fajn, protože strávějí většinu dne tím, že chodí sem a tam. Tomu se dá zabránit tak, že upgradeujeme tu farmu. A ono to vytvoří takový domeček. Neznamená to, že tam budou v bezpečí, že se zavřou, zabarikádujou se a tradá démoni tuhle nudle. Ne.
Znamená to jenom, že nebudou muset chodit k ohništi. Takže je to takový jako, OK, ale, OK. A je to, já si myslím, že to je lepší. Tak, upgradeujeme ještě tohle rovnou. A už jsme zase chudí. Už jsme zase chudí jako kostelní myš. A můžete rovnou asi pokácet i tohle. Tak, já potřebuji všechno zlato, protože pojedu ještě verbovat. Takže kdo má zlato, nech vysype. Vysyp to. Tak, výborně, to je farma upgradeovaná. Pomož mu. Nebo oni se prohodili, nebo se vyměnili, nebo... Nevím. A hele, lovné prostory zůstávají i potom. I po zabrání. Tak to je krásné, to jsem nevěděl, to jsem netušil, to je příjemná změna. To, co jsme dali tomu obchodníkovi. No, proto, minule se na mě vykvák, jako, fakt, že jo, hele. Já vím, že tam mám ještě volný lidi, ale... Zatím na to prdíme. Jo, máte prachy? Tady vypadá to, že se lovné prostory tvořit nebudou. To je nemilé. Máme tři volný lidi. Což je docela fajn, ty si zatím necháme jako takovou pojistku, kdyby náhodou jsme potřebovali rychle někoho naverbovat. Tady můžeme vytvořit další tři zdi, což je super. Pokácej tohle ještě. Si to rozšíří. My musíme dál. Měli bychom zapracovat asi na té lodi i trošku. Tak, a vy teďka po dvou zlaťácích tady přiděláváte nějaký prkna nebo co. A postupně opravujete tu svoji loď. A pak, až bude plně opravená, můžete nalodit. Ne všechny lidi, co máte, ale většinu lidí, co máte ve svém panství. A odplout. Postupně teda teďka, jak jdeme, tak s tou lodí půjdete podél. A vlastně až se dostanete nakonec, tak vy budete moct taky naskočit a odplout. Takže ještě vás v podstatě mohou, řekněme, zabít. Pojď sem, hele, dej to sem. Tak. What the hell? Už je noc. Dělejte, utíkejte. Lebrilíny, utíkejte, jsou za váma. Schojte se tady. Já přijdu o tři zlaťáky, no to je výborný. To je výborný. No, a koník je unaven. To je ještě lepší. A já tam zase nechci jet, abych je verboval. Jo, ono jich je hodně, ale. Joj, hou. Au. Oj, moje korunka. To je moje korunka. Prosím pěkně. To oni mě dost takhle můžou taky zabít. A může to skončit dřív. Tak jsem přišel o všechny prachy, přišel jsem o všechny vesničany a málem jsem přišel i o korunku. Jsme v bezpečí. Tak, tady my farmáři pěstujou něco. A až to pěstujou. Tam něco nahoře, tam se mění, jakási. Něco se tam mění nahoře. Nějaká baba, nebo co to je, a jako nějaký kámen, xko. No, děkuji, lovci. Hele, schovej se, ty jsi nějaký odvážný, kamaráde. No, vypadá to, že k nám až nedojdou asi. Tak to je dobrý, to jsme v bezpečí teda. Ale to je asi tak všechno. No. Mě zajímalo, proč nemůžu upgradeovat na další úroveň. Jestli to je prostě jakože na tomhle ostrově nemůžu. Nebo až bude desátý třeba den, tak budu moct. Nebo až něco postavím nebo tohle, tak budu moct. Jo, jako z jakýho důvodu? Proč? Já se ptám, tady byl taky útok. Ulela, tady byl také útok. A já se ptám, proč? Tady nikdo nemá prachy, no, protože tady nelovíme. Docela blbé. Ani upgradeovat nemůžeme. No, to bude ještě zajímavý. To bude zajímavý. To ale uvidíme až v příští epizodě.
teď je to všechno. Pro dnešek je to vše, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tohle nové video z nové série, která se jmenuje Kingdom Two Crowns, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.